Kačí, tady je moje baruška a ukážeme ti, jak jdeme na záda, jo? Tak. Taky máš šátek babydu, tak si uděláš prostředek, si uprostřed, dám si tam hlavičku barušky, jo. Tak, ze spodní uděláme kapsičku. Si to nebaví. Tak, zasuneme, jo, máme vytvořenou kapsu, chytíme si jednu část látky, ručku můžeme ohnout, druhou část látky, to vše si chytíme do jedné ruky a přehodíme si to. Tak, takhle si to držíš. A já jsem se rozhodla dát jí přes pravý bok, se mi přehazuje lépe, takže si pravou rukou chytím ty šátky. Jo, mám ji takhle v baťušku, takhle si ji popodržím a takhle si ji hodím a držím. Jo, tady mám tenhle šátek a tenhle přehodím. Vypadá takhle. Tak, chytím si zadeček a šoupu si barušku dolů, abych ho držela. Tak, když ji mám dolů, jeden čátek mezi nožky, budu pracovat s touhle částí. Tak, ještě trošku níž. Tak. Hezky si ji popotáhnu. Tak. A vedu. Před nožku. Popod nožku. Držím v ruce, pustím tenhle a dám tenhle. A jedu potahovat tento. A zase před nožku, pod nožku a máme. A už se o ní nebojím, jo, tady si to upravím. Není to 100%, není to 1000%, ale mám dítě na zádech, je spokojeno. Uvážeš takhle, nebo se můžeš pohrát. Nevím, jak máš dlouhý šátek, já mám teda velikost. Myslím, že to je 6, takže je tak dlouhý. Dozadu už mi to nejde navázat, tak už jenom na tom si říkám. Klasický uzlání. Upravíme nožičky. Já mám krátkou ruku, ale snažím se ještě. Takhle ze spodu kontroluji kapsi. Je tam. Nožičky jsou v pořádku. Vezmu si korálky a dáme dozadu barušce. Tak. A my jsme vyrazení. Hotovo.